Tak dobré ráno. Já vás všechny vítám u dalšího ranního Freshe s Alčou. Dneska tady mám Honzu Kratochvíla. Ahoj Honzo. Ahoj Alčo, zdravím všechny. A Honza je teďka docela známou tváří, máme ho na hodně videí. A docela se pustil do online, z čehož mám jako velkou radost. Trošku jsem se i bála toho, aby jsme nezahltili Honzou trh, ale myslím si, že máš pořád co říct a proto jsem si tě i do toho ranního Freshe vybrala. A než se pustíme do těch otázek ohledně biznesu, tak se ti zeptám, jak se máš soukromně, osobně, jak zvládáte tuto situaci? Máš tam nějaké obavy, strachy třeba o svoje nejbližší? Jak moc času ti třeba zaberou děti a rodina? Tak v první řadě děkuji za pozvání, že jsem se dostal do tohohle video podcastu, který určitě se stane jedním jako z pilířů prostě informací pro všechny realitní makléře, nejenom třeba z Remaxu, ale i napříč trhem. Co se týká toho, jak ta situace současná dopadá na mě osobně, nejenom biznisově, tak já se přiznám, že úplně nemám nějaký existenční obavy z hlediska zdraví. Zatím se přiznám, že jsem ani nezaznamenal, že by někdo v mém okolí měl koronavirus nebo znal někoho, kdo ho má, uznávil v karanténě. Ale zase na druhou stranu mám k tomu respekt. Přiznám se, neřeším cíleně víceméně to, jestli je to nějaká havadíura, jestli to je nějaká konspirativní záležitost. Prostě vnímám to, že ta situace tady je a spíš jako vidím, že ty dopady, který to má, ať už ta hrozba je velká nebo ne, tak ty dopady ekonomický a ze strany obav právě jiných lidí, klientů, kolegů, makléřů, že tu jsou. Takže to jako respektuju, asi jako to nemůžem jen tak přehlížet, ale sám osobně se toho nějak moc nebojím. A jinak teďka jako, asi jako každý, tak já mám dvě malé děti, jedné školou povinný, je to prvňák, takže s ním zrovna dneska dopoledne jsme měli výuku, tak to je určitě jakoby zásah do toho denního rozvrhu. Ještě tím spíš, že moje manželka je učitelka, takže ta je teďka z toho docela jako vyřízená, protože ta časová dotace, kterou té práci musí věnovat, se výrazně navýšila, takže spíš z tohle pohledu se víc zapojuju do té rodiny, do toho dění, ale je to docela příjemný. Tak zatím si to jako, zatím mi to nevadí, zatím nemáme žádnou ponorku, těším se na ten příští. Ještě zvládáš učivo první třídy, nebo musíš něco googlit? Hele, tak já s mírnou nadsázkou říkám, že jsem v podstatě taky jako pedagog, protože právě u manželky ve škole vedu turistický kroužek jednou za 14 dnů, takže já se v podstatě pokládám za profesionála a zatím učivo první třídy zvládám, ale musím říct, že občas mi dělá problém ovládat ty online nástroje, které ty děti používají pro tu výuku. A je fantastický, že opravdu 6letý děti a možná ještě víc učitelky, který donedávna vůbec nevěděli, že počítač existuje, tak jsou dneska schopní fungovat výborně v online prostoru a myslím si, že to je i velká inspirace pro nás, pro všechny i speciálně pro nás makléře, že když se chce, tak opravdu to jde. Super, děkuju. Já na to navážu tím, že tak jak se bavím s makléři i s franchisanty, pár těch videí už natočených máme, tak vlastně z toho jako prvotního šoku, z karantény, z toho, že to bude vůbec, z nějakých strachů, že úplně přijdem o ten náš biznis, tak už dneska asi jako všichni začínáme v klidu dýchat a víme, že ten náš biznis jako běží. Kolegové na dohlídky chodí, podepisují se smlouvy, dojíždějí se nějaký akce, které byly rozjednané ještě před počátkem vlastně toho nouzového stavu v České republice. A já bych teda dneska to naše povídání, Honzo, chtěla hodně zaměřit na to, jak ale získávat nové zakázky. Jo, v tuhletu dobu, kdy přece jenom jsme nějak omezený, úplně upřímně, sama hodně váhám nad tím, jestli třeba nováčkům doporučovat v tuhle chvíli studený volání nebo ne, protože ty lidi opravdu řeší úplně jiné věci. Jak to vidíš ty? A pojďme to rozdělit třeba na kolegy, který už nějakou dobu dělají makléřinu, můžou se opřít o databáze a pak třeba tě poprosím i na nováčky. Jak navíc, jak získávat nový zakázky? No, tak máš pravdu, že to je asi klíčové téma neustále, dlouhodobě a teďka obzvlášť. Co se týká náboru, já bych řekl, že to je hlavně o nastavení toho mindsetu, prostě to, jak my sami k tomu přistupujeme.
Vždycky říkám, nábor je hlavně o tom, jestli my jako makléři jsme přesvědčení, že tomu klientovi, ať už samoprodejci nebo někomu z reference, nějakým kamarádům, jestli my jako makléři jsme ti, kteří mu poskytnou nejlepší službu. Pokud to tak je a měli bychom to jako makléři mít, měli bychom být přesvědčení, že my jsme ti, kteří to prodají nejlíp nemovitost, tak bychom z nábory problém mít neměli. Teďka jde jenom o to, kde se k těm prospektům, kde se k těm potenciálním prodávajícím dostat. U těch zkušených makléřů, kteří už mají za svou nějakou historii, vidím dva hlavní zdroje. První zdroj je pracovat se svojí klientskou databází. To je takové kliše, že jo, to řešíme všichni 15 let a stejně bych si typnul, že 95% makléřů nejenom, že tu databázi nemá, jako že by ji nějak aktivně využívalo, ale že ji ani nemají vytvořenou, jako nějakou tabulku třeba klientů. Včetně mě teda, takže to není o tom, že já bych byl nějaký lepší, ale myslím si, že dneska, když makléři, kteří v síti jsou už pár let a platí to samozřejmě napříč všema realitkama, se podívají do nějakého svého redakčního systému, to znamená u nás v Maxisu, tak bychom měli být celkem jednoduše schopni vyexportovat u těch zakázek, které jsme zrealizovali, prodávající, vyexportovat tam kupující. To si myslím, že u každého makléře, který už trošku nějakou delší dobu funguje, může být několik desítek men, podle toho, jak je kdo aktivní a jak moc prodává, samozřejmě ten seznam může být delší. A já bych naprosto bez skrupulí těm lidem zavolal a zeptal se jich samozřejmě přiměřeně biznisově a zejména opravdu s nějakým upřímným zájmem o to, jak se ty lidi mají, jak se mají, jak tu situaci zvládají a jestli třeba ať už bez souvislosti, anebo se souvislostí s aktuální situací neřeší oni nebo někdo ze jejich okolí něco s realitami a že pokud ano, takže jsme zase jako makléři opětovně připraveni odvést dobrou službu, protože oni už s námi prodávali nebo nakupovali a měla by tam být nějaká pozitivní vzpomínka na nás. A tohle bychom samozřejmě měli dělat průběžně, no a tak to neděláme, ale tak teďka je dobrý moment na to, aby jsme se na to zkusili navyknout a najet a zároveň ta situace, která tady je, tím jak je nepředvídatelná, tak může si myslím naprosto logicky zvýšit počet těch lidí, kteří prostě teďka o tom prodeji nebo nákupu z druhé strany začnou uvažovat a to je příležitost pro nás, abychom teda zase jim mohli odvést naprosto profesionální, perfektní služby a k tomu náběru nebo náboru teda se dostat. Napadá mě k tomu, Honzo, jak jsem mluvil, že my bychom vlastně mohli nabízet i pomoc s nějakým s finančníma věcma. Máme RX finance, máme šikovný ty finanční makléře a vlastně i díky tomu se dostat pak třeba k těm náborům. Jo. Protože ty lidi podle mě ty finance teďka budou řešit hodně, takže ta pomoc pro tuto tu situaci by tam mohla. Jo, tak je to samozřejmě o tom, že my dneska díky tomu, že jsme v nějaké skupině v Remaxu, který by měl mít výhodu v tom, že dokáže nám pomoci zajistit komplexní servis pro klienty, tak můžeme nabízet nejenom ty služby primárně realitní, ale prostě řekněme nějakého obecnějšího poradenského rázu a to určitě je naše přidaná hodnota. Mm-hmm. Super. Co online? Cítíš třeba když točíš ty videa docela hodně teďka, cítíš efektivitu toho, že ty lidi tě víc znají a jsi z toho víc kontaktů? No, já se přiznám, že točím, nějak prostě jsem se do toho pustil, že točím videa hlavně dovnitř sítě. Protože jsem vycítil, a ty určitě máš ty zpětný vazby taky, protože jsi hodně, hodně v síti aktivní, že prostě opravdu mezi makléřema tu situaci vnímají a snáší lidé různě, tak mi prostě přišlo docela fajn, protože já zatím jsem docela v pohodě, tak trošku té pozitivní nálady a toho jako espiritu se pokusím předat dál, že já teďka hodně i se snažím komunikovat do ní v sítě, ale jinak dlouhodobě ta videa si myslím, že mají budoucnost a i směrem ven ta videa točíme. Je to zaprvé o tom, že to je online nástroj, který se dá reprodukovat neustále dokola, dá se pomocí toho hodně říct a je to i to vypadá zajímavě, hrozně atraktivní, než jenom nějaký psaný text. Já bych k tomuhle řekl, určitě nebojte se ta videa točit,
i když třeba si už myslíte, že těch videí je strašně moc a že byste se jako jenom popičili nebo kopírovali. Protože samozřejmě my jako realitní makléři, kteří máme tu výbornou vlastnost, že sledujeme ostatní realitní makléři na Facebooku a navzájem si to lajkujeme a komentujeme, tak máme pocit, že každý už točí videa, jo, a říkáme si, no tak já přece nemůžu být 24. makléř, který bude natáčet video o tom, že já nevím, koronavirus a jak to ovlivňuje situaci. No ale fakt je v tom, že v tom našem okruhu na tom Facebooku máme lidi, kteří mají tu skladbu přátel jinou než my. My máme každý 1000 přátel na Facebooku a 500 z toho jsou makléři. Normální člověk má v přátelích 1, 2, 3, 4, 5 makléřů a my pravděpodobně budeme jediný, který točí videa. Takže určitě myslím si, že velmi jednoduše dneska můžete natočit krátký video příspěvek těch informací, které kolujou o nemovitost a o nemovitostech, o trhu, ale i o těch dalších věcech, jako je, jsou finanční záležitosti strašně moc. A vy můžete v tom videu popsat vždycky jednu jedinou věc, dát to na Facebook. Ani to nemusíte dělat jako live přenos, který chápu, že může být pro někoho jako zbytečně stresující. Natočte si to v tom telefonu, já tam nejsem žádný technik, jo, podotýkám, ale i takový analfabet jako já dokáže si nějakým jednoduchým editoru, který máte přednastavený v telefonu, ustřihnout začátek, ustřihnout konec, dáte na Facebook a prostě vystupovat oprávněně jako odborník na situaci, vystupovat prostě sklidňujícím dojmem a dávat vědomí těm svým potenciálním klientům, že jsme připraveni na tom trhu, který bude, i když třeba nevíme přesně, jak bude vypadat, prostě poskytovat kvalitní servis a dát jim vědomí, že se nás můžou kdykoliv obrátit. OK, děkuju. Honzo, čas nám trošku běží, já úplně nechci, aby jsme to měli dlouho, takže já překročím k té další otázce. A to je, co nováčci, lidi, kteří nemají za sebou tu databázi, jsou na začátku na rozjezdu, který bývá vždycky těžký, natož v tuhletu situaci. Měl bys pro ně nějakou radu? Měl bych pro ně radu tu, jako pro jakýkoliv nováčka v jakýkoliv situaci, najděte si zkušenýho makléře v kanceláři, mentora, řekněme, a toho sledujte, toho kopírujte. Je to nejjednodušší. Vím teda, bohužel, nebo já to chápu, že zase těch mentorů tolik není, protože samozřejmě předávání know-how není věc, kterou by úplně každý chtěl, ale určitě ve svém okolí najdete někoho, kdo vám rád pomůže, to je první věc. Druhá věc je, nováčci mohou taky pracovat s onlinem, úplně stejně jako zkušení makléři a možná naopak ještě je efektivněji, protože nejsou zatížený nějakýma strachama, nějakýma obavama z toho natáčení, takže určitě můžu dělat online. A za třetí, nováčci mají taky svoji klientskou databázi, akorát to nejsou jejich klienti, jsou to jejich známí přátelé a ty můžeme taky velmi dobře oslovovat. Problém u těch kamarádů je ten, že samozřejmě pokud já bych byl nováček, realitní makléř a chtěl bych poslovit své kamarády z vysoké nebo ze střední, tak oni možná si nedokážou představit, že já bych byl dobrý realitní makléř, protože mají na ně vzpomínky, jak jsme pařili někde na nějakých diskotékách a říkají si, no nevím, jestli Honza je ten správný realitní makléř. Jo, víme, že to je prýma kluk, je s ním legrace, ale že by mi měl zrovna prodávat nemovitost. To je naprosto jako oprávněný, ale komunikujme jako nováčci v tom smyslu, že sice jsme noví, že třeba nemáme tu zkušenost, ale máme čas, máme zapálení, máme každou zakázku, která nám přijde jako naprosto prioritu. A krom toho pracujeme u lídra na realitním trhu České republice a jsme třeba součástí kanceláře Remax Anděl, jo, která patří mezi špičkový kanceláře v Praze a tu zakázku, kterou od toho kamaráda můžeme získat, budeme zpracovávat ve spolupráci s nějakým špičkovým makléřem. Klidně se s tím makléřem domluvme, s někým z Anděla, tam jich máte spousta, domluvme se na spolupráci, na rozdělení provize. A potom vlastně těm našim kamarádům z té naší sociální bubliny může nabídnout naše nadšení, ale zároveň i tu expertízu toho zkušeného kolegy. A vím, že strašně moc novášků tady to řeší, že vlastně jakoby nemají co těm klientům nabídnout, ať už kamarádům nebo cizím, ale my jim můžeme nabídnout náš čas, entuziasmus a zároveň expertízu toho zkušenějšího kolegy. Domluvil bych se s nějakým samozřejmě zkušeným kolegou dopředu a šel bych do toho takhle a myslím si, že jako to musí být úspěchu. Super, skvělý, děkuji moc. A dobře, jak se myslíš, že to zahýbá s trhem do budoucna? Celá tato situace, to, jak nás to ekonomicky postihne,
Myslíš, že to nějak zahýbá s cenama? Ty se specializuješ hlavně na Prahu a okolí, je to tak? Praha a okolí. Hele, vím, že se řeší samozřejmě prodej pronájmy, já se přiznám, že v těch se úplně neorientuju. Vím, že u pronájmu se teda řešilo samozřejmě nějaký příliv nových nemovitostí z bytů, který se pronajímaly krátkodobě. Co mám zprávy od několika klientů, kteří mají hodně nájemních bytů, tak už teďka, což teďka máme 7. dubna nebo 8. prostě začátek dubna, no. Tak po těch prvních 14 dnech opravdu toho šoku, kdy jako se objevovali v Praze na Staromáku byty za 10 tisíc na měsíc, tak už se ten trh vrací k normálu. A byť ta nabídka se navýšila, tak pořád ta poptávka po těch pronájmech je natolik silná, že ani u těch pronájmů si nemyslím, že by mělo dojít nějakým velkým korekcím. Co se týká prodejů, tak já bych byl docela v klidu. Myslím si, že pořád se nemění základní věci. Pořád se nestaví nový byty, pořád ta nabídka jako se výrazně menší. A i kdyby se nám stalo, že nějaký nemovitosti, nějaký byty přijdou na trh, a dokonce nám i ubydou nějaký kupující, to znamená ty nůžky, které byly výrazně otevřené mezi poptávkou a nabídkou, se trošku sevřou, tak pořád to nebude o tom, že bychom měli víc bytů než zájemců. A pokud jsme měsíc nazpátek měli na takový ty mainstreamový panelákový byty třeba 40-50 zájemců, tak kdyby se to prostě obrátilo do poměru, že jich bude třeba jenom 20, jako jenom 20, jo, tak to pořád jako není důvod, aby ty ceny nějak výrazně klesaly. Myslím si, že asi nebudou třeba stoupat, protože prostě ta psychika lidská bude proti tomu a je možný, že třeba dojde k nějakému procentuálnímu poklesu v rámci jednotek procent, jo. Ale teďka nevím přesně ty čísla, nekoukal jsem se před vysílání, špatná příprava, ale jako věřím tomu, nebo myslím si, že od začátku roku do teďka ty ceny nemovitostí zase vzrostly o několik jednotek procent. Takže kdybychom si řekli, že teďka nám ceny klesnou o 5%, tak budeme někde na hranici prosince třeba, jo. Takže prodávat teďka za ceny, které byly aktuální před třeba měsícema, mi přijde úplně v pohodě. Takže já si nebojím se toho, že by došlo k nějakým velkým poklesu, ale samozřejmě uvidíme, jak se ta situace bude vyvíjet. Každopádně si myslím, že kdo teďka uvažuje ve prodeji, tak absolutně nemá smysl na to, aby na něco čekal. Jo? Protože ty podmínky určitě jako lepší nebudou a teprve za několik měsíců se začne projevovat ta ekonomická, nechci říkat krize, ale prostě ty dopady ekonomický, takže myslím si, že lepší to nebude. Ale ono zhorší taky ne. Takže si myslíš, že to zboží na prodej jako pořád bude, jo? Že lidi budou prodávat i přes to, co se děje? Určitě. A jako teďka, aniž bych chtěl být trošku cynický, zase mějme na paměti, že my jako realitní makléři vlastně jsme rezistentní vůči tomu, kolik to naše zboží stojí. My jako kvalitní realitní makléři, jako profíci, jsme od toho, abychom prodali tu nemovitost za co nejvíc. Jestli v rámci nějakých trendů na trhu ta cena bude vyšší nebo nižší v porovnání třeba s nějakým obdobím půl roku zpátky, to je jiná věc, ale my jsme od toho, abychom prodávali za co nejvíc. Je fajn sice, že poslední léta vlastně jsme mohli pracovat pořád všichni stejně a díky rostoucím cenám nemovitostí jsme si vydělávali pořád víc a víc peněz, protože jsme prostě prodávali dražší nemovitosti. Teďka možná budeme ty nemovitosti prodávat levnější. Na druhou stranu ten trh realitních makléřů se možná pročistí a my zase těch nemovitostí, věřím tomu, budeme schopni prodat víc. Takže za sebe, jako za realitního makléře a za kolegy, si myslím, že opravdu ta šance se s tím poprat dobře a i s nějakým úspěchem je veliká a i za klienty prodávající, kupující, bych se prostě nebál, pořád segment nemovitostí je dobrý trh investičně a myslím si, že není čeho se bát. Super. Já ti moc děkuju. Já myslím, že tady padla spousta jako praktických rád pro naše kolegy. I přesto tě poprosím, máš na závěr něco, co by si vzkázal kolegům? Já bych kolegům vzkázal, aby v první řadě mysleli co nejdřív na to, aby si vyřešili své finance, aby využili všechny možnosti, které nám stát nabízí, aby se sami vnitřně uklidnili. A jakmile totiž tohle to udělají, tak budou moci se začít věnovat zase tomu biznesu, tomu, aby poskytovali kvalitní služby pro ostatní. A myslím si, že opravdu, kdo si neví rady, kdo má obavy, tak ať využije toho, že není na tom světě sám, ať už v osobním, ale i tam pracovním, ať makléři napříč značkama využívají zkušenější lidi kolem sebe,
A myslím si, že je to situace, která nastala, my, že se s ní zvládneme poprát a že je to šance pro nás, pro všechny, abychom do budoucna se měli zase ještě líp. Super. Ještě jednou ti moc děkuji, přeju ti hlavně hodně zdraví, tobě i celé tvojí rodině a tvému okolí. A ať ti vydrží ten pozitivní přístup a aktivita, kterou děláš, moc se mi to líbí a doufám, že se zase brzo uvidíme i naživo. Určitě, děkuji Alčemu za pozvání, držím palce všem a mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.